Vítejte v době, kdy po obloze pluly obrovské vzducholodě, veškerý pohon zajišťovaly parní stroje a největší starostí každého člověka bylo mít dost dřeva a uhlí k výrobě páry. V těchto verneovských dobách vznikl bláznivý nápad kolonizovat měsíc a zajistit tak nové zdroje pro nenasytné stroje. Dámy a pánové, vítáme vás na novoročním projevu generálního tajemníka Organizace spařených národů dne 1.1.1890. Vážení spaření spoluobčané, u příležitosti dnešního mimořádného dne jsem se rozhodl na místo původně zamýšlené všeobecné amnestie vyhlásit náš nový industriální cíl. Ještě do konce tohoto století páry dobudeme měsíc. Hurá! Pane bože, to není moc času. Možná jen o 20 let musím zrychlit. Je tam nějaké rušení, nějaký šum, takové tiché. No, není to ono ještě. Člověče, to vy tady střílíte z toho kanónu? Tohle, to je dalekohle. Aha, tak to se omlouvám. Přátelé, jste výkvět tohle světa, chloupa planety Země. Tohleto. Vypadá to jako dalekohle, ale není to dalekohle. Je to parní stroj, z jehož pomocí se dostaneme až k měsíci. Jste připraveni? Počkej, jak to funguje? Tady je kotel a když se zapálí palivo, začne říkat spousta páry. Předvedu zkouška, jo? Prosím, přidáváme páru, až bude dostatečný pár, budeme moci letět, až nám je! Jdeme na to!